Máte doma nábytek, který už nechcete, nemusí skončit na skládce ani ve sběrném dvoře. V Česku už pár let fungují takzvané nábytkové banky. Žadatelů navíc každoročně přibývá, a to i ve Středočeském kraji. Ten proto 200 000 částkou podpořil vznik jedné takové v Benešově u Prahy. Nábytkové banky fungují už v některých jiných krajích, například v Praze nebo v Libereckém kraji, ale tady se jedná o novinku. Já jsem velmi ráda, že tento projekt ve středních Čechách vzniknul, protože pomáhá předcházet vzniku odpadů, což je i jeden z cílů středočeského plánu odpadového hospodářství. Nashromážděný nábytek pak banka potřebným přerozděluje přes sociální organizace. Nábytková banka vlastně shromažďuje veškerý nábytek, odložený věci, co lidi nepotřebují, plus jiný vybavení do domácnosti, jako je bytový textil, lampy a všechno, co by člověk potřeboval, když vlastně si zařizuje první byt nebo potřebuje pomoc jako ve startu. Nábytková banka v Benešově pak ale přijímá také například hračky, elektroniku anebo vybavení do kuchyně. Nábytek můžou vozit jak soukromé osoby, tak i firmy, právnické osoby. Nábytek měl být funkční a čistý, tak jak byste ho rádi obdrželi, kdybyste se vy ocitli v nouzi. Žádat o nábytek zájemci mohou nejen přes sociální organizaci, ale i na úřadu práce. Nábytková banka zatím spolupracuje jak například s příspěvkovými organizacemi, tak s organizacemi například sociálními, kteří právě pomáhají vytipovávat vhodné dárce. Je to zajímavá myšlenka, ale z hlediska množství odpadů, které jsou tímto způsobem produkovány, jedná se o zcela marginály. A Středočeský kraj by se měl věnovat mnohem zásadnějším problému, a to je ekologická likvidace a využití komunálního odpadu. A to je podle mě to, co v současné době chybí. Byť se jedná o malý střípek u té nábytkové banky do odpadové skládačky, tak z hlediska hierarchie nakládání s odpady je nejlepší ten odpad, který vůbec nevznikne. My jako kraj se samozřejmě soustředíme i na další projekty, například pořádáme semináře pro obce nebo řešíme nakládání s bioodpady. Kristýna Svobodová, Televize Praha.